Minecraft. Natáčím s kamarádem Štěpím. Pozdrav Štěpy. Čau lidi. Tak, budeme si muset nazbírat věci a postavíme si domeček. Já vím, že to je to samé, akorát, že hraju s jinýma lidma, takže kdybyste se divili, že pořád stavím dům, protože v každém díle stavím dům, takže nebo víte co, teď mě napadlo, že bychom si mohli udělat dům místo domečku. Hej, ne, jo, uděláme si dům dole, jakoby. Dole. No, to myslím právě, že. No, takže budeme stavět dům. Hej, kde jsi Štěpy? Je tady. Tak, můj kamarád tady píše, pozdravte do videa, až to tam napíšou. Hej, čím tady je něco? Počkej. No, tak nějaký lidi tady už pozdravujou, takže děkujem, že tady pozdravujou. No a teďkon. No, Štěpy, jdem radši kutat ty dřevo, ne? Tak Teď? pojď si natěžit to, nej, a víc dřevo. Ach, teď se mi to seklo, no konečně, vždycky nám to. Kde seš? Tady. Kde? Vidíš mě? Ne. To, no já mám tady. Čum, za tebou. Tady. Já promiň, tady. Vidíš? Jo, vidím. No, hej, počkej, ty jo tady čekej. Hej, dej si tady takový sedou. Tak jo. Hej, ty zatím na ty dřevo nádu a tak. Jo, a já jako ty pro kameny a tak, jo. To se mi to seká. Co Štěpy? Čekej chvilku, já si dám kamenou sekéru, jo. Jo, tak jestli Štěpy mluví moc potichu, tak potom, až půjdu někdy k němu, tak já mu to trošku spravím. Já ho taky trošku moc neslyším. Čili, teda Štěpy, No, víš, že teď ten barák je bez resky. ne, nic. A ne, že si sem uděláme resku a bude náš? Chápeš? Au. A já tam mám Ne, já tam mám taky home. na tě stajet. Já chci sekeru. Stají tři třeba a pak dají to na 10. Tady. Ty máš nějaký jídlo? Ne. Já mám tvoje jídlo, já si dělám meč. Hej jo, a slyšíš věc jako líp? Jo, slyším. Když se ho taky takhle slyšíte dobře, tak to je dobře. A já v minulých dílech jsem měl blbě nastavený mikrofon, měl jsem ho hodně daleko a byl jsem potichu slyšet a teď jsem se ho dal k sobě a doufám, že dobře budu doufám, že to bude dobře slyšet. Tak Jo, no. tady v tom díle, jo, jako by si uděláme to, prostě nejít natěžíme a tak, jo, a jo, až v druhém díle si postavíme dům. Jdu. Jo, tak teďkon Štěpy promluvil, že teďkon natěžíme si dřevo a takový. A v příštím díle bude
Jak si stavíme důl ze štěpin? Já mám poslední 2 srdíčka. Já mám poslední 4 srdíčka. Jo, a mám si to jakoby víc pomyslím. Já ti řeknu, dubových prken mám 28 a břízových prken mám 52. Hej, já už se schválně zabiju. Když máš hodně věcí, Já bych to zabila, že dělám teď, jakoby zpátky, kde se zabil. Víš proč jsem se schválně zabil? proč? Jo, Aby se mi doplnilo jídlo a tak. ještě pojď sem, napiš Home. Já tam nemám, počkej. Mě nikdo napsal. Já sám. No tak teďkon, protože já se chci taky zabít a napsat Back. No tak počkej. Já jdu na jídlo, nebo ne. Protože já tam nemám hoj. Aha. Já se jmenuješ? Fakt, Už vím. Ty vole, můj. Štěpy, zabij mě, please. Jo. Já chci mít srdíčka. Potom mi vradí. Já jsem psal Back. No tak už to umím. Dej mi věci, please. Mě to vypadají mikrofon, který... Jaké jsou. Dej mi ty věci. Tak já už... Kde si ona? Dej. Až budu mít od každého to tak už končíme video a v příštím díle budeme Stavit důl. spíš důl, ne? Důl. No, tak Ale tady už není bříza, hej. To je v tom. Jo, dobrý. tak já začnu asi těž, jo, a já budu těžit. Jsem postal. Víš si mi to. Jo, a ty těž dřevo, a já budu kámen, jo. Počkej, mě už chybí jenom tak u těch. No to mám. A já si najdu nějaký železo. Tak, už máme od každého stát. Tady ten díl byl krátký, takže já se s váma teďko budu muset loučit a nevím. Tak a teďko musíme a v příštím díle, což bude 4., teďko máme 3. díl, ve 4. díle bude, jak si stavíme důl. Tak. A víš, že tady je ten první díl? Není, já už natáčím po 3. Jo. Tak čau. Tak, ahoj lidi. A byli bychom moc rádi a moc, kdybyste nám dali like a odběr, potom byste se mohli kouknout, jak stavíme ten důl a podle toho byste mohli dát první i druhý video. Like a odběr, protože já jsem nevěděl, co mám dělat, protože jsem stavil už 2krát dům. V tom druhém díle je, jak hrajeme na bambus a
postavíme si dům v podzemí a teďkom bude jenom důl, takže A pište do komentů, co máme dělat pak ještě v dalších dílech. ale moc bychom byli rádi, kdybyste nám dali like a odběr a budu se jmenovat, to ani nevím, jak se budu jmenovat na YouTube kanál, to se ještě vymyslím, takže Tak už se loučíme, čau. čau lidi, čau.